Nádherný, a už to rozval. Kategorie žáků, Tereza Haníčková, Celestina Součková. Jakub Šíro, to jsou dva závodníci, kteří by měli být na první a druhé místě, ale ještě se tam dotahuje závodník, který reprezentuje Českou trojku Jakuba Šírla a 305 Matěje Malého. Zatím Matěj Bedrník, Sokol Veltěš. Na startu teď už společně s ním také Jakub Šírl. Matěje Malého také vidím a teď už také Marcela Červenku. Něj Marcel Červenka a úplně napravo Matěj Malý. ...303, 302 závodníci, kteří jsou napravo s 303. A teď bojuje Jakub Šírl, který jde na první místo. Na druhou pozici se dostává Matěj Bedrník. Matěj Bedrník a Jakub Šírl, to je první druhá pozice. Jakub Šírl a Matěj Bedrník, Sokol Veltěš a Reberec Veritatým Kolín. Závodníci, kteří v tuto chvíli jsou na druhém místě. Opět můžete i mezi žáky vidět tu rozdílnou taktiku. Tři závodníci na svém bajku jedou. Čtvrtý, který je ale v tuto chvíli na první pozici, jde po svých a běží, využívá tu typicky klasickou cyklokrosovou techniku, kde závodníci se... Pěkný a v klidu. Je to dobrý. Pojď ještě do vinku. Matěj Bedrník a Matěj Malý, tak tady bude souboj o první místo, protože tady se pojede ještě hodně ostře do cílové rovinky 305. Matěj Malý to rozhodně nevzdává na třetí pozici, v tuto chvíli Jakub Šírl, 305. Matěj Bedrník, nakonec druhé místo. Matěj Bedrník v tuto chvíli, závodník, který jde na první místo, ano, je to tak, a Matěj Malý s 305 to nestihl, tak tady jsem se nechal unést, protože tenhle ten souboj byl skoro podobný jako semifinálový souboj číslo 1 mezi muži a sami to můžete vidět. Matěj Bedrník první místo se ztrátou a s mírnou ztrátou.